Why is he talking weird? Because my speaking language is pretty weird, you know. And it's not important because it's really hard mod. Tak jo, díky dámy a páni, díky, že jste tady, díky, že jste přišli. Sorry za ten technický problém. A jdeme si dát trošku vovenko a pokecáme si. Pokud nemáte rádi vovko, tak vovko je spíš jenom taková kulisa pro to, aby jsme si mohli v pohodě popovídat, takže tak. Usnu si někdy na streamu, ale mám hrozně unavovej nějaký prostě problémy z těch prášků a proto nemůžu díl streamovat a hrozně mi to sere, protože bych jinak streamoval nejradši celou noc dneska, klidně, ale já to nevydržím prostě, nemůžu to vydržet. Nemůžu. Příběh zítra, brácho. Dobrou, všichni chcete spát, díky, že jste stavili aspoň také na večer spoustu lidí. Jinak dneska je neděle. A měl by být stream, ale uvidím, jak na tom budu, takže prostě dám vědět, než se budete hádat zase šuliberci. Já se snažím dávat i ve svým stavu prostě co můžu, takže prostě díky lidem, co to respektujou. Tak na zdraví, co máte na pití? Jo, díky, snad jste se pobavili po tom okej, nebo po všem. Bral si někdy drogy? Čokoláda je moje droga, brácho. Docela powerful, dneska jsem strašně hledal nějakou sušenku a říkám, mámo, dej mi nějakou sušenku. A nedala mi. Tak jsem sežral ty koka pičoviny. Vodu. Visku. Já piju takhle vodu. Ale jinak, kdybych si mohl vybrat, co bych si dal, tak by si úplně schutí. Dal nějaký sladký úplně džusík s ledem, nebo já nevím, top topic, nebo tak něco takovýho, nějakou takovou dobrutku. Dobrou, díky, že jste přišli, dobrou noc, dobrou, vyspíte se. Hraju ofik, jo. 100% hruškový džus, tak to může být hodně dobrý, to je nějaký mošt, ne, už to je nějaký mošt řádnej, nebo tak něco. Jo, citron, káva, limonáda, čaj, rubum, to je taková ta pičovinka, jak běháš a když se otočíš, tak se musíš zastavit, jo? Dneska je neděla, ne? Nebo jsem piča? Je neděla? Díky všem, díky, že jste přišli, dobrou noc. Reklamu na Star Wars, já mám reklamy na streamu, protože... Protože jelikož jsem partnerem z Twitche, tak oni si tady pouštějí reklamy, já neovlivním, jaký to jsou reklamy. Nemůžu, drunk stream bude, až nebudu brát prášky, teď nemůžu pít, takže kurva, já jsem měl takovou chuť se ožrat, to fakt nevíte jakou. Já moc nepiju, ale měl jsem strašnou chuť se opít nedávno a nemohl jsem. Tyhle, to je hrozný, já to nejsem nějaký alkoholik. Měl jsem chuť prostě si dát pár drinčíčků, víš, jak to myslím, pár drinků a klidně si dejte sluchátka k telefonu, OK, a prostě lehněte si a chillujte. No, reklamy vydělávají peníze, to je jasný, ale já jako ani nedávám jako reklamy navíc, což bych mohl dávat, abych vydělal víc, tak bych mohl dávat reklamy navíc, pouštět, a nedělám to. Přece musí být.
Ale bylo to fakt chutné. Co jste měli vy na oběd? Na oběd, ne na večeru. Já maturuji za rok a mám v píči. Za rok nebudeš mít píči, za rok budeš v píči. On to slumí, tak vy fakt nevíte. Vy nevíte, fakt. Tak já zesilím sebe, co? Počkej. Tak, zesilil jsem sebe, takhle pohoda. Takhle pohodka, když budu mluvit. Chill, krásný hlásek. Nebo se mám zeslabit. Tak takhle to dám. Tak takhle to dám. Takhle to dám. Bude to pečil. Pečil. Děláš mi chuť. Hej, já jsem měl nejvíc chuť nedávno na rejžový nákyp nebo žemlovku, na takový úplně pičoviny, co jsem jedl dřív, vždycky od babičky nebo tak, a já to neumím dělat. Takže... Langoše. No tak to bych si dal. Tak to bych si dal. S čím máte rádi langoše? Hej, máma mě doma naučila, že se na to dá dát... Dáš na to kečup, že jo, klasicky, tvrdý sýr, česnek a ještě mě na to naučila dávat zakysanou smetanu. Mato, kámo, vítej, zakysanou smetanu. A strašně chutný to bylo, strašně úplně jsem si na tom pochutnal, ale strašně mě to přežírá, úplně extrémně mě to přežírá. Takže langoš dobrý, česnek, musí tam být česnek. Jo, no zase řešíme žrádlo do píči, tady to fakt jinak nejde. Sýr, kečup, česnek. A fakt ta zakysaná smetana, na ten, když to dáš s tím kečupem, to rozetřeš, fakt dobrý, ej, zkus to, je to fakt dobrý. Kečup, sýr, česnek a zkus to ještě potřít na zakysanou smetanou. Posedeš se z toho, ale je to dobrý. Ale je to fakt dobrý. Kdo začal řešit jídlo do piče zase teďka? Zasraný langoše a všechno tohle dokola. Musíte to řešit? Vykundí hvízdy, když takhle večer. Čau, Znojvánko, jak se máš? Fety army, tácku, díky moc za podporu. Sakra, jinak teď jsem četl, že duben. Květen má být nejvíc vedrovej. Hoši, to bude hardcore. Já fakt nevím, jak budu streamovat v létě, protože já bydlím úplně v posledním patře. A nade mnou je střecha a vždycky v létě, když celý den praží slunko 80 stupňů, tak ta střecha se rožaví. A normálně tady v tom pokoji, bez píče, 49 stupňů. Ne, 49 stupňů je v tom pojebaném pokoji. 49 a je to fakt šílený. Ježiši, to si děláš prdel, Noreo. Noreo mi právě napsal krásný vtip, který je docela reálnej. Nechci urážet žádný slečný, ale tak se trošku zasmijem. Jedou tři ve výtahu, 15letá, hele tady je plivnuto, 13letá, to ne, to je semeno, 11letá to olízne a říká, ale to není nikdo z baráku. tak to je fiči, ale není to nikdo z baráku. Čo vole? Do píče jsem najebaný a kvůli hrášek pojebaný. Tohle je mount za challenge gold. Hej, dá se dát klimatizace do bytu, když tady na to není nějak, vole, jakoby postavený ten byt. To je nějaký složitý, ne? Obraz doby, ten vtip, docela, no. To nemůžu sem narvat nějak klimatizaci, ne, aby mě to tady nastavil, to musí být nějaký složitý. Čau, it's crazy, kapitáne.
4 hodin denně na mě jede větrák, prostě full, ten si vždycky zažije v létě, ty vole, a už mi ani nepřijde vždycky, jak to na mě pere ten větrák, tak mi pak ani nepřijde. To je no. 40 korun na Dalibora S89, klimatizace jde úplně v pohodě, jen do jednoho pokoje, klidně stojí to v pohodě o 2000. Najdeš, pak jsou externí, asi externí klimatizace, můžu ti ještě tak poradit, já bydlel ve 12. patře, jak to znám. Ty pičo, ve 12. patře, to bych se poblil. Děkuju moc Dalibore za donate a za radu, jako určitě by to bylo dobrý, no. Piče. Spíš venku v houpací síti. Ty si až prdel, tam tě vysajou nějaký Spider-mani v noci, ty vole, já ti říkám, že mi právě v létě do pokoje vlítl ten, taková ta, vole, jsem to říkal, saranče hoši, já jsem to nemohl chytit, Caroline, 554, čauec, zdravím tě Martin Kozel, servus Green Rock Lee, ty vole, tak klimatizaci, že bych si koupil až takhle na Eminema, jo, ty piče, to by bylo dobrý, no. Jo, dobrý, pusto 11, čauec. Za co ban? Ban jsem dostal, to jsem kokot, no prostě. Prostě jsem kokot, no. Jinak se to asi nedá komentovat. Ale jakoby já jsem ho dostal, jakoby prostě takový, jako neprávem bych řekl, ale to je jedno. Já jsem ho chytal toho saranče do kýblu. Naháněl jsem ho tady, abych ho chytl a hodil ho do piče. Tak jsem ho chytl do ručníku a hodil jsem ten ručník na balkon a čekal jsem. Čo je po slovensky saranče? To je, vole, prostě kobylka. Zelená kobylka, koník, do piče, hmyz, skákací, lítací piča, zelená, velká, takhle, má to na prdeli, brdu. Nevím, jak... Fakt nevím, jak se to řekne, prostě kobylka, vole, mravenec, vole, já nevím, jak to mám říct. Saranča, tak vidíš, tak co děláš do piče, Slovák ze mě dělá pínisa tady, vole. Týpek, jak to napsal, luční koník. To zní drsně, kámo, luční koník. To čo je ty kokot? No to je luční koník, ty jsi jebnutý, ale počo? To je dobrý, jo. Luční koník je hustý, no. To jsi vychytal jak pán. Ech jo. To zní hustě. To mi fakt líbí. Mně se líbí v tom Vovku jenom lítat prostě. A tam ani nic nepotřebuji dělat. Je to nejvíc promakaná hra, co se týče mapy a krajiny, podle mě. Celý ex, kámo, já ti gratuluju, chlape, díky moc za podporu, ale...
pokud mi napíšeš, že jsem tě velmi motivoval. A vďaka tebe jsem si našel děvča, s kterým jsem už rok. Já streamuju 5 měsíců, brácho. Ale děkuju ti, brácho, děkuju ti za podporu. Díky moc, bratře, díky. Jsem rád, že se ti daří. Akorát mi to přišlo takový bokem trošku. Ten pes má nějaký halucinace, ale... Sorry, on se nějak dusí, nebo nevím, co dělá, on si líže packu a má nějaký halucinace. Jo, on napsal, jako poznám se s ňou rok a dali jsme se dokopy nedávno, tak jsem to myslel. Okáceli jak, gratuluju, brácho, gratuluju. Gratuluju. To mi neříkej, hej, já se vždycky úplně vyděsím, když Ken najednou čumí někam, úplně zavostřeně někam čumí. A čeká, víš co? A čeká a čumí na něco, prostě a čumí. A já si vždycky myslím, že vidí nějaký haluze, nějaký vole duchy nebo něco, ty vole, to bych se strašně posral. Nebo on čumí a čeká jako kokot. Jo, Kylovi prachy. 340 korun od Kyklopa, strč prst skrz krk, Kyklope. Aha. Moc ti děkuju za podporu, brácho, moc ti děkuju. Co to je za transformera, ta židle? DX Racer. Nebudu nosit psa, tyjo, on chce spát. Vím, že on vždycky večer si začne lízat packy, pak se pobleje z toho, protože je z toho špatný. Ráno musím s ním jít večer ven, hrozně se mi nechce. Sorry, že jde slyšet klávesnice do piče. Do piče, to mám udělat. Jestli je lepší Dota nebo LOL. Tak jako podle světových žebříčků asi LOL, ale pro někoho může být lepší Dota, takže. Já si myslím, že... Že pro každýho je lepší něco jiného. Já jestli věřím na duchou a jestli vám povím příběh, to ne... Kámo, já jsem posraný jak piča, ticho, ty vole, já jsem doma sám. Že pak začnu tady běhat, vole, jak šunin, minule jsem stál. V chodbě a slyším nějaký... Říkám, pičo, co to je? A chř, tak ve 3 ráno, malo mi mrdlo. Fakt mi ale mrdlo. Fakt jsem se vám pochcal. A nevím, co to bylo, znělo to jak pračka někde na půdě, byl jsem z toho úplně vyřešenej. A je dobrý, jako. No, nebyl to nějaký duch asi. Pičo, já jsem se lekl, pičo. 40 korun dali, bude 89, tady máš nějaké klimatizace, mrtí na to chlape, tak dobrý lov. Díky brácho, jo, takhle jo, takovej stojan, ty pičo. Tak to, a můžu to okouřit a úplně mě to udělá zimu. Tak to díky, kámo, díky za donet. Trářec. Dívej, jak tady rozbiju týpka. Stůj, dívej se, jak ho rozmetu. Za Fety Army, dívej se. Dívej, jak ho rozmetám, hoši, jak to... Jo, říkám příběhy, co se mi fakt staly, nevymýšlím si, kdybych se vymýšlel, tak mám příběhy pořád. Což já nemám, už moc, to mě právě sere, já vždycky musím někam jít, abych měl příběh. Velký nebo malý cecky, takový v pohodě, nějaký melounky. Nebo ty moje, myslíš? Ticholí tyjo, do piče, přestaň tady říct dělat nějaký ty vole, přestaň tady mluvit v nějakých duchách a píčovinách ty vole, nebo do hajzlů ty vole. Ticho. Tichu. Nemůžu dát motivačnu, už je pozdě, já mě sere ten tak byt, jak jsem tak omezený tady, já tady prostě zbudím půl paneláku vždycky. Ticho vy pičové, přesto, já s váma nebudu o tom bavit, vole, bych se tady posral, nebo co to je vidět. Máš názor na Izo? Nemám, neposlouchám to, nemůžu nic říct. Mám se dobře, brácho, Davide, jak se máš ty? Čuje, jeborci jsou nějaký papíři, ne, jsem nějaký nebezpečný asi. Hej, nejradši nechtěl bych ducha, který krade z lednice jídlo, toho parchanta bych rozmlátil na sračku, i kdybych mu nemohl dát pěstí, tak ho pochčivu aspoň nebo něco.
To musíme se nějak uklidnit. Jako chodí, ty se tady rozjeli psycho. Tak já to uklidím hnedka. Ticho, pojďte všichni, uklidíme se spolu. Jo, dámy a páni, tak pojďte. Červený traktůrek. Malý traktůrek jezdí po poli. Při jeho práci se jasný. Malý jak brouček, silný jak medvěd. Malý traktůrek už jede. A Fety je jeho kamarád a s Fetym jezdí rád. Malý traktůrek už jede. Závodák z Bukové farmy. Tak, červený traktůrku, jsi připravený na výlet k Hugovi? Ještě jeden pytel a můžeme vyrazit. Ahoj, Stando. Počkej na nás. Nazdar, vy dva. Ahoj, červený traktůrku. Přišli jsme ti pomoct, Stando. Jo. Obávám se, že jste dorazili trošku pozdě. Všechno obilí jsem už naložil. Ale něco mě napadlo. Můžete mě a červenému traktůrku pomoct odvést obilí k Hugovi? Ano, ano. Zdravíme, pane Jonáši. Čau, Jonáš. Ahoj. Nazdar. Vaše máma mi říkala, že vás najdu nejspíš tady. Vy jste nás hledal? Já hledal, Víťo. Držu mu. Ach, jo. Dobrý, už klídek, už je všechno v pořádku, všechno jsme zahnali. Pokud se... Prej, tak teď se bojím ještě víc, tak to je v piči, jo, tak to je v piči. Tady je to fakt jak psychiatrický léčebně. Tady to je fakt úplně idiotský stream. Ty vole, děje, kolik tady je, musím to uklidit, všechno. Rychle, pojďte, Tvej, tady koho nezabiju, lid jsou nesmrtelný, ty vole. Musíš toho přistát, dát mu stůn, takhle vychytáš ten stůn, pes to vychytal, úplně nevím, jak jsem to dokázal, teď tady toho šulina mu dáš přes kule, teď zastruju všechny, teď si dám lay of hands, tak ty vole, docela to ovládám, už to vovko, tak tam zváš. Povedz horror story, to nechceš. Chcete se bát?